A teď už bych ráda předala slovo paní Ireně Brifordové s jejím příspěvkem Pozitivní vliv informačních technologií na zaměstnatelnost absolventů. Paní Brifordová je ředitelkou pro oblast vzdělávání společnosti Microsoft. Můžete klidně i tam. Jak chcete. Tak dobrý den, dámy a pánové. Děkuji velice za pozvání. Moje jméno je Irena Brifordová, přišla jsem ze společnosti Microsoft. Ve společnosti jsem zaměstnaná od roku 2005 a poslední 2,5 roku právě na pozici manažerky pro oblast školství a vzdělávání. A já bych v té dnešní přednášce ráda trochu reagovala na to, že tady máme poměrně rozsáhlou cílovou skupinu. Jsou tady zástupci, nebo můžu říct poskytovatelé vzdělávání, učitelé, profesoři z různých vzdělávacích programů. Jsou tady i zástupci státní správy a některých úřadů. Takže já jsem právě proto zvolila název toho svého příspěvku Pozitivní vliv informačních technologií na zlepšování zaměstnatelnosti absolventů, protože doufám, že si v tom všichni najdete trošku toho svého. Určitě navážu na to, co říkali moji předchůdci a ráda bych některé tyto věci dokumentovala na konkrétních příkladech. Prosím, další slide. Na úvod jsem vybrala screenshot stránky ze stránky Svazu průmyslu a dopravy České republiky, kde vidíte v rámci monitoringu médií některé věty z příspěvků mediálních, které velice nedávno, 4. října, 5. vyšly v novinách. A v podstatě se táhne jedno téma a nedostatečná úroveň vzdělání a nedostatečné, řekněme, praktické zkušenosti nebo nedostatečné zkušenosti absolventů různých vzdělávacích programů pro jejich okamžité využívání v praxi. A právě s ohledem dva aspekty, které se tady objevují, to je kvalita vzdělání a získání nějakých praktických zkušeností, abychom byli pro tu, nebo aby studenti, absolventi vzdělávacích procesů byli pro svou praxi lépe připraveni. Tak z těchto dvou pohledů jsem se chtěla podívat na online technologie. Můžeme na další. Zaměřím se tedy na dva body. Jednak na pohled na online technologie pro tvorbu výuky. A tady bych chtěla tedy demonstrovat na konkrétním příkladu, jak může skutečně online technologie a informační technologie obecně do vzdělávacího procesu přispívat a zlepšovat jeho kvalitu. A tím druhým pohledem je, jak online, potažmo to cloud prostředí dnes může vytvořit vlastně simulaci, virtuální realitu, ve které se můžeme naučit pracovat tak, jako bychom pracovali už v tom našem budoucím zaměstnání. Poprosila bych další slide. Možná mně se strašně líbil ten výraz osvěžujíco stručný, tak já myslím, že já budem osvěžujíco stručná. Pokud jde o tu přípravu výuky, tak opravdu jsem ty zvuky nevyluzovala já. Doufám, že nedoufám asi. Zkusíme to. Už tady byla řeč o mnoha různých nástrojích, které v té přípravě výuky můžeme využít. Samozřejmě internet bude tím základním, přes který budeme k těm různým výukovým materiálům přistupovat a budeme je spouštět třeba i v tom onlineovém režimu.
Já bych tady, protože jsme na půdě ministerstva, určitě zmínila třeba i digitální učební materiály, které se váží i na to, jak ministerstvo se snaží momentálně z evropských fondů podporovat základní a střední školství. To, že si ty materiály všechny mohu někde tak zkusíme pokračovat a uvidíme, jestli zase vyvolám nějaké duchy onlineový nebo ne. Ne, on to ten mikrofon dělá, i když je vypnutý. Ten zvuk se ozývá, takže mikrofonem to není. Takže to, že máme ve virtuálním prostředí prostřednictvím internetu k dispozici řadu výukových materiálů, to asi není potřeba dále rozebírat. Nicméně pro toho vyučujícího je jistě důležité i nějaká možnost tyto materiály si rozumně poskládat do té prezentace a pak mít možnost tu prezentaci, celý kurz, to je v podstatě jedno, nějakým způsobem i sdílet, online sdílet při té výuce. Z rodiny Microsoftu tady proto třeba existuje nástroj Microsoft OneNote, ale určitě existují i jiná řešení. Tato zařízení vlastně umožní to, že potom v té výuce mohu s těmi studenty nejenom komunikovat, že vidí tu prezentaci třeba i na svém počítači, píší si do ní vlastní poznámky, já mohu okamžitě i testovat to, jestli porozuměli otázce, neporozuměli otázce a podobně. A to jsou už skutečně metody, které potom přinášejí tu kvalitu do té výuky právě především, protože ten vyučující nejenom, že může tedy do toho zapracovávat aktuální informace, okamžitě nemusí čekat na nějaké tištěné materiály, nové učebnice a další věci, ale spíš, že má v podstatě okamžitou vazbu i těch, které vzdělává, které se snaží vzdělat, vidí, jak účinkují ty jeho informace a podobně, může tím pádem ten svůj vzdělávací proces tomu poměrně rychle uspůsobovat. Já jsem tady na tom slajdu zmínila právě i třeba jeden z našich programů, který vede k tomu, aby se právě ti vzdělávací pracovníci, tedy učitelé, jestli mi dovolíte ten výraz, mohli v těch metodách, jak si ty hodiny připravovat, jak je třeba sdílet s těmi studenty a podobně, jak se mohou tyto věci naučit. Tyto kurzy jsou k dispozici zdarma po celé České republice v našich takzvaných centrech vzdělávání. Můžeme na další slide. Já jsem říkala, že oba ty pohledy uvedu na nějakém konkrétním příkladu. Já jsem si tady vybrala pana doktora Houbatku a jeho základní školu ve Znojmě. Možná už jste někteří s ním přišli někdy do styku, kde v podstatě online technologie, ale obecně i informační technologie on využívá k tomu, aby v podstatě uspokojil různorodost studentů v té třídě. U každého jednotlivého předmětu je velmi rozdílná skladba těch dětí, ale i studentů určitě i na jiných stupních. Někomu prostě dovolí humanitní předměty, někomu třeba přírodní vědy a podobně. Umožňuje to velice efektivně vzdělávat za použití jednoho učitele, omlouvám se za výraz použití, jednoho učitele obsáhnout právě i třeba rozsáhlejší třídu, která skutečně má velmi rozsáhlé nebo velmi rozložené
ve spektru schopnosti a zkušenosti, jak pracovat a můžete ty děti tímto způsobem udržet prostě v pozornosti, udržet tu hodinu třeba zábavnou. A v tomhle já vidím skutečně velký přínos pro zlepšování kvality toho vzdělávání. Odvolala bych se tady možná i na jednu další zajímavou studii, kterou myslím, že také veřejně k dispozici. Je to studie společnosti McKinsey, která právě srovnávala, je to nekomerční studie, bych ještě ráda podotkla, proto těm výsledkům hodně věřím, protože si dělali jenom sami pro sebe. A ta skutečně ukazuje, že země, které dosahují lepších výsledků ve vzdělávání, rozhodně nejsou země, kde by ve třídách bylo méně dětí. Spíš naopak. A tyto země prostě jsou nuceny, patří mezi ně třeba Anglie a další, které i mají velký počet obyvatel, spoustu dětí ve školách, musí nějakým způsobem obsloužit a jednoznačně zapojování informačních a online technologií do toho vyučování je to, co jim pomáhá to vzdělávání držet na té vysoké úrovni i třeba při vědomí toho, že tedy jak si ten počet těch žáků je poměrně vysoký. Čili to byl ten pohled, kdy jsem chtěla jaksi demonstrovat, že online technologie pro tvorbu výuky jsou rozhodně zásadní a zásadní proto, aby tady mohlo docházet k nějakému zlepšování vzdělávání. Teď bych se posunula k dalšímu tématu, čili prosím další slide. A ten se týká těch, jak jsem říkala, cloud technologií. Samozřejmě cloud a online spolu velmi souvisí. A chtěla bych se zaměřit na to, že vlastně nám ty technologie umožňují vytváření virtuálního prostředí, ve kterém my můžeme nastavit podmínky toho budoucího reálného světa, nabídnout ho svým studentům k tomu, aby se v něm učili pracovat, aby se s ním seznámili. Já jsem tady vybrala právě už i na začátku panem Čechem zmiňovaný Office 365, kdy jde skutečně o řešení poskytované v cloudu, to znamená, že školu z pohledu IT v podstatě nijak nezatěžuje. Je provozované v datových centrech dodavatele, v tomto případě našem, ale samozřejmě existuje těch dodavatelů i více. Nicméně toto řešení nám umožní a umožňuje školám vytvářet firemní prostředí, například firemní prostředí, kdy žáci se nejenom naučí tedy pracovat jako budoucí zaměstnanec například na pozici finančního ředitele, to znamená, že se seznámí s tím, jak se pracuje s fakturou, jak se ta faktura schvaluje, jak se zaúčtovává a podobně, ale seznámí se ještě s dalšími věcmi a to je právě komunikace v týmu, to je organizace práce, takzvané projektové řízení a podobně. Bych možná poprosila už teď na další slide. A to jsou právě ty schopnosti, které, jak jsem na tom úvodním slajdu ukazovala výňatky z těch mediálních článků, to jsou právě ty vlastnosti, které většina zaměstnavatelů dnes vidí jako velmi slabé místo těch absolventů a oblast, kam musí úplně nejvíc investovat, aby ty studenty se získanými velmi kvalitními teoretickými znalostmi dostala do toho reálného života. A tímto způsobem je možné ten reálný život velice efektivně s minimálními náklady simulovat už v průběhu toho vzdělávacího procesu. Netýká se to samozřejmě jenom škol, tyhle ty simulace je možné využívat pochopitelně pro jakýkoliv druh vzdělávání i v tom celoživotním vzdělávání, v rekvalifikačních potřebách a podobně. Já jsem si zase, abych nemluvila jenom teoreticky, vybrala další praktický příklad. Tentokrát je to Vysoká škola ekonomická v Praze, pan docent Kubálek, který v podstatě s využitím Office 365 vytvořil kompletní předmět manažerská informatika. A ještě navíc tedy s použitím tohoto prostředí každý ten student má všechny ty produkty zpřístupněny i pro sebe. To znamená, že v průběhu toho kurzu, ať už je ve škole nebo ať už je doma, tak pracuje na společném projektu s těmi ostatními studenty, chovají se, jako kdyby byli zaměstnanci jedné firmy, každý z nich má dané svoje role a plní si určité úkoly.
Pan docent má na to zpracované v podstatě i materiály, kdy má popsané vlastně ty jednotlivé úkoly a ty hodiny, čili je to něco, co se de facto out of box, jestli dovolíte další americký výraz, dá třeba vzít a použít i pro vyučování kdekoliv jinde. Čili chtěla jsem na těchto praktických příkladech demonstrovat, že už to existuje, je to možné, dá se s tím pracovat a že skutečně využívání těchto technologií může pomáhat rozvíjet a pružně reagovat na ta místa v tom vzdělávání, která jsou hodnocena jako slabší a která potom doháníme v té praxi za poměrně větší peníze těch budoucích zaměstnavatelů. Myslím, že už máme poslední slide před sebou. Nemáme úplně poslední, ale tímto jsem tedy chtěla akorát ukázat, že pomůcky, učební pomůcky pro takovýto předmět, jak vidíte, jsou zde shrnuty, to jsem přímo si vypůjčila od pana docenta Kubálka, tak de facto kromě interaktivní tabule veškeré učební pomůcky je připojení k internetu. Žádnou jinou učební pomůcku pro absolvování manažerské informatiky u pana docenta nepotřebujete. A tabuli potřebuje on, tu nepotřebují ty studenti. Tak teď už určitě půjdeme na poslední slide. Doufám, že se mi podařilo vás trošku přesvědčit o tom, nebo myslím si, že jsem vás nemusela přesvědčovat, že vy to určitě vidíte tak podobně jako já, ale chtěla jsem vám ukázat, že skutečně pozitivní přínosy onlineových technologií a cloudových technologií ve vzdělání budou velké, ale hlavně ta jejich výhoda je určitě, řekněme, v té přístupnosti a v čase. Na druhou stranu všechny průzkumy ukazují, že osoba, která vzdělává, je nezastupitelná. Já tomu pevně věřím, že dále nezastupitelná bude. Naopak jeho role bude neustále stoupat, protože nejenom, že bude muset se naučit se všemi těmito technologiemi pracovat, aby byl tam, kde je ten zbytek toho světa, do kterého bude ty absolventy vzdělávání vypouštět, ale samozřejmě i proto, aby jak si dal tomu vzdělání ten pravý smysl, a to je určitě i o komunikaci mezi lidmi a o té jeho vlastní osobnosti, která bude určitě velmi důležitá, tu technologie nahradit nemohou. Tak vám děkujeme za pozornost. Pokud byste měli později jakékoliv dotazy, my bohužel se dnes účastníme ještě jedné akce, takže možná až v tom otázkovém panelu, nebo je tady moje e-mailová adresa, určitě se nemusíte si zdráhat nám napsat a budeme se snažit všem odpovědět. Děkuji.